čas na mezinárodní zápas a také jedna velká změna na kartě, už o tom byla řeč, Leo Brichta se objevuje na Young Games. Ale byla to jednoznačná volba. Po tom, co předved v KSV, tak jsem si říkal, hele, dokud můžeš, umožňuje ti to smlouva, pojď se ukázat domácím fanouškům. A Leošova reakce prostě přišla na tom tréninku spontánně. Ta dohoda trvala 3 minuty. A jsem rád, že se povedl zahraniční soupeř. Jak já říkám, Leoš není MMA zápasník s dobrým postojem, ale excelentní postojář i MMA zápasník. Vidíme tu lehkost, jakou se Leoš pohybuje na těch nohou. Přijde mi, že holandský zápasník čeká na nějaký kontr. Nesnaží se nachytat Lea něčím začínat. Krásná tvrdost od Lea. A viděli jsme okamžitě útek z toho rohu zpátky na střed. Stále aktivní, hledá tu cestu, hledá, kudy to prostřelit, ale hlídá si to, protože vidí, že Holanďan na ten kontr, tvrdý kontr čeká. Předvíst nějakou boxerskou kombinaci. Krásně. Zastavuje ty výpady, ta hitová, ten teď udržel na chvíli na provazech, ale netrefil tam nic zásadního. Netrefil nic zásadního a myslím si, že čeká opravdu na jeden silný kontr. A Brichta se stále snaží něco vymyslet, něco najít, kudy. Teď to teda bylo hodně rychlých 10 vteřin po odklepání. Kdyby jsme tam je zmatení a na straně holandského bojovníka ještě zakryl. Myslím si, že tohle jsou zase zápasy, které se divákům musí líbit. Vidíme Holanďan připravený k viditu, čeká na kontr, Leo se snaží rozebrat pohybem, nalákat na nějakou fintičku. Dva různý styly, ale dva tvrdý styly. Myslím si, že tohle je to, co divák bojových sportů a ne nějakého show ocení. Druhého kola. Myslím si, že druhé kolo nám přinese víc přesnosti. Oba dva už se načetli a vědí, co od sebe mají čekat. Ale on začíná velmi aktivně. Krásně, krásně. Já myslím, že ty boxerské kombinace budou ze strany Lá přebývat. Yeah.
Liebrechta. Řekl bych, že to je Leo, který se dostává do toho zápasu, začíná se čím dál tím víc věřit, ale stále vidí od Holanděna tu soustředěnost a připravenost toho úderu, takže se nechce odevřít. Trojený low kick. Je to opravdu hodně soustředěný. Ožil na ten závěr. Já si myslím, že Holanďan to, co nám předvedl těch 10 vteřin, tak bylo přesně vidět, že je takovej ten spící, aby lá uklimbal, natáhnul ho na sebe, protože je vidět, že má ten drive, umí vystartovat, a Leo je si toho vědomý. Furt k němu nepřistupuje jako k soupeři, který rezignoval, ale furt se má na pozoru. Uvidíme, podle mě dvě kola šly za Leem, takže modrý roh by měl začít tlačit a měl by něco předvíc navíc. Takže uvidíme, jak to půjde. Myslím si, že dvě kola do červeného rohu. Jsem zvědavý, s čím přijde Nikita Hitu do třetí části. Myslím si, že si schová něco na ten závěr, poslední půl minutku se bude snažit být hodně aktivní a bude se snažit tam něco vymyslet. A doufejme, že kromě toho nepřijde žádný nečekaný kontr. To začíná hodně agresivně, zalomne tam Leovi nohu. A je vidět, že přidává na aktivitě, snaží se trošku rozebrat Brichtu. Je vidět, že stále čeká, ale už to není ta pasivní, ale nebude tvořit zápas. Myslím si, že Leo bude ten, který bude dělat zápas. Pozor. Repočítání. Ukazuje, že nic, ale viděli jsme, že ty nohy nebyly pevný. A Leo z té přední ruky, jak to tam zatočil, tak si myslím, že trefil velice přesně. A rozhodčí ukončuje tento zápas. Leo Brichta vítězí. To je podle mě velmi nečekaný. Máme tam teda mezinárodního arbitra na středu, ale za mě nebyl natolik otřesený, aby se to muselo ukončit. Jednoznačně to počítání bylo v pořádku a myslím si ale, že byl připravený pokračovat. Nevidíme, co viděl rozhodčí v těch očích, máme to trošku jakoby zkreslený, ale zase neprotestuje tolik. Viděli jsme, že zakroutil hlavou, roh byl klidný, takže myslím si, že ví, že na tom nebyl úplně dobře a minuta a půl do konce. My jsme viděli tu situaci, která předcházela právě počítání, tvrdé koleno a poté dlouhá kombinace Lea Brichty.
No, myslím si, že na to vyzvání zápasník reagoval, šel dopředu, ale myslím si, že věděl, že není úplně jistý. Tak samozřejmě nedáte dát najevo, hele, jsem rád, že to takhle dopadlo. Pro Leo Brichtu KO vítězství, skvělá práce. Brichta tedy pokračuje ve skvělých výsledcích hned po úspěšném debutu po skvělé KSV, se tedy připisuje i tady vítězství. Myslím si, že je velice pro něj důležitý vítězství psychicky. Ale po necelých 2 měsících tvrdý, těžký zápas v jiný disciplíně,